Čus lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. A cože budeme v dnešním videu dělat, tak to je úplně jasný z názvu videa. Dnes si teda uděláme bramborový salát a to na vaše přání. A já jsem si ale říkal, jako dělat bramborový salát na video není to jako nosení dříví do lesa. Teď my Češi jsme jako mistři v dělání bramborového salátu. Teď my bychom mohli normálně dělat mistrovství světa v dělání bramborového salátu. Takže jsem si řekl, že to nebude úplně to pravý ořechový ukazovat někomu, jak si udělat prostě bramborový salát, když to každý umí. Ale napadlo mě, že bychom si mohli udělat bramborový salát podle československé státní normy z roku 1976. V době, kdy se ten salát dělal prostě ještě z normálních surovin, nepřidávali se tam žádný zahušťovadla, žádný chemky, žádný konzervanty, prostě byl takový, jako když ho uděláte doma. Já jsem teda hledal tenhle ten recept podle téhletý československé státní normy a abych vám pravdu řekl, tak se mi nepodařilo ho najít. Nakonec jsem ale našel teda na YouTube, kde ho vlastně podle té československé státní normy dělá člověk, který si říká Varlokorn. A tenhle ten týpek zřejmě teda recept někde našel a salát udělal. Takže já jsem si recept půjčil a za to mu strašně moc děkuju. Dneska teda uděláme salát podle československé státní normy. A jsem zvědavý, jak bude chutnat, protože jsem mu nikdy v životě nedělal. Tak jdeme na to! Takže se do toho pustíme a všechny suroviny, které k tomu budeme potřebovat, tak budete mít v popisku videa. Asi začneme tím, že si nakrájíme cibuli, mrkev a brambory. Cibule budeme potřebovat 45 gramů. Rovnou jsem si to přendal do misky, kterou mám na váze, můžeme to rovnou vážit. Dál budeme rozhodně potřebovat do bramborového salátu brambory. Brambory uvařené ve slupce, vychladlé a potřebujeme jich 250 gramů. Brambory si budu taky rovnou dávat do misky a rovnou vážit. Dál potřebuje mrkev, 40 gramů. Cibul a mrkvičku krájete najemno, brambory samozřejmě nemusí být najemno, jo. Já miluju vařenou mrkev, prostě. Já ji mám strašně rád, když jsem byl malý, tak jsem ji nesnášel. Ale teď ji můžu normálně takhle uvařenou, si z ní udělat třeba takový obyčejný salátek, jenom třeba s octem, trošku brambory, jo, malinko oleje, chutná mi to úplně maximálně. Takže dáme 40 gramů. Okurek, mám tady domádo. Okurky potřebujeme 50 gramů, jo? Opět najemno. No a teď už vlastně máme nakrájený ty věci, které jsme si potřebovali nakrájet a teď už jenom přidáváme další suroviny a vážíme. Takže hrášek 15 gramů. Pepř půl gramu, takže tam dáte opravdu jenom třeba takhle popepříte, jo. Sůl 10 gramů. Možná si někdo říkáte, že jako 10 gramů té soli je poměrně dost na takový malý množství, ale je pravda, že u těch starých norem té soli bylo opravdu trošičku víc. Ale na druhou stranu, jedná se o bramborový salát, kde ty brambory do sebe dost tu sůl natáhnou, ta sůl se tam zneutralizuje, takže si myslím, že to je úplně v pohodě. Lžička octu, já teda použiju vinej ocet, ale samozřejmě v téhletý době, v tom roce 1976, jako vinej ocet se úplně moc neprodával, takže se normálně může dát klasický lihovej kvasnej, jo. Takovej ten pravej, co s ním můžete čistit měděný okapy. Přidáme hořčici 30 gramů. Lax okurek 20 gramů. Cukříček 5 gramů. A to nejlepší nakonec. Majonéza 100 gramů. No a to je všechno. To je vlastně bramborový salát podle československé státní normy z roku 1976. No a teď je potřeba ho krásně promíchnout. Takže takhle to vypadá, vlastně úplně klasický bramborový salát. Teď ho nechám uležet a myslím si, že pak bude úplně jakože dělovej. Určitě ho nechat v té lednici, prostě nejlépe samozřejmě přes noc. Myslím si ale už za nějaký 2 až 4 hodinky už to bude poživatelný, už to bude mít tu chuť, ale druhý den to bude asi úplně nejlepší, ale to všichni znáte. Takže šup s ním do lednice a pak si dáme takovou ochutnávečku. Takže salát jsem vyndal po 6 hodinách z lednice, ještě jsem ho promíchal. Teď před tím natáčením, aby se ještě ty chutě víc propojily, je to úplně klasický bramborový salát, i když je pravda, že ta struktura je trošičku jiná než třeba u toho, co dělám já. No, a teď je samozřejmě potřeba ten salátek ochutnat a to si myslím, že je úplně nejdůležitější. Takže jdeme na ochutnávku.
Takže salát mám tady před sebou, jak vidíte, tak ta konzistence je opravdu pěkná, ten salát drží nádherně pohromadě, dokonce to vypadá opravdu jako ty retro bramborový saláty a já si myslím, že by mohl i dobře chutnat. Možná ještě než to ochutnám, tak jenom taková vsuvka, my hodně používáme Češi vlastně do toho bramborového salátu vlastně uzeninu, ta tam samozřejmě vůbec nepatří, ale nedělejte si z toho hlavu, protože já ji tam dávám taky. Já tam teda dávám šunkový salám, nebo někdy i šunku. Chutná mi to v tom víc než třeba Godhaj nebo nějaký takový ten měkký salám. Ale tohle mi smysl dává, protože je to bramborový salát, tak si myslím, že by tam mohla být jenom ta zelenina, samozřejmě nějaká majonéza a tak dál. No, nebudu u toho dlouho kecat a jdu to ochutnat, protože opravdu jsem zvědavý na tu chuť, strašně mě to zajímá. Vydržel jsem to až doteď na ochutnat, co jsem to teda vyndal z té ledničky samozřejmě. Tak, ukaž. Je výborný. Opravdu je krásně nakyslej, jo, jak je v tom ten lak od těch okurek, jak je tam ten ocet, tak to tomu dává takovou krásnou prostě nakyslou chuť. Já se musím přiznat, že já do bramborového salátu, jako normálně, co dělám na Vánoce, lak od okurek nedávám, dávám tam jenom čistě ty okurky a nedávám tam ani ocet, jo, vůbec do toho salátu. A myslím si, že to je jakoby dobrá ingredience v tom salátu, že se to k tomu hodí a že je příjemně nakyslej. Je pravda, že chutná opravdu jako ty tehdejší saláty prostě z těch obchodů. Já jsem teda revoluci zažil v nějaký 7., 8. třídě, jo. A na salátek jsme chodili právě do jednoho bufáče ve městě na stojáka, protože tam uměli strašně dobrý a hrozně mi to připomíná tuhle chuť, jo. Je to fakt dobrý, já si ještě dám. Nadal jsem si tady opravdu jenom trošičku, protože se tím salátem nechci jako dneska vůbec nadspat, jo. Je 23. a zítra si dáme k večeři ten salát, jo, tím řízkem. Tý štědrovečerní večeři. A musím se přiznat, že tenhle ten salát mi opravdu chutná. Ta norma nebyla vůbec špatná. Možná bych tam já dal na moje gusto dvojnásobný počet cukru, aby se ta kyselost trošku vyvážila. Ale jinak si myslím, že úplně super. A já doufám, že si uděláte nějaký dobrý bramborový salátek zítra k tý štědrovečerní večeři. Nemusí to být zrovna tenhle ten. Samozřejmě každý má na to nějaký svůj receptík, někdo si tam dává tohle, někdo tam zase dává tamto. A myslím si, že to je na tomto krásný, že ten salát si udělá každý podle své chuti, že na to není úplně nějaký přesný recept, podle kterého bychom se museli řídit, že vždycky použijeme stejný základ, ale vždycky si uděláme ten salát prostě pro to naše gusto, jak jsme na to zvyklí. A to je super, to se mi líbí, ta rozmanitost a tak to má být. Takže komu se video líbilo, ať dá like. Komu se video nelíbilo, tak aj dá 5926 dislikeů. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak samozřejmě aj dá odběr. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!